Anh em đi ra. Em không có được gì nữa. To sa napiču skaluje, keď sme dve veci stiahovať. Dobre. Dobre. OK. Že najmä Merkolerium, nie? Mm-hmm. Jako co to je za retardaci, že nahodím cooldowny, hodím dva Icelandce a musím blokovat. Nevím. Ty vole, no to je blbej vtip. No, pojdeme. Asi Hunterem. Ja som to dojebal. A? Iš, ja hrajú špatne, poli. Mine blanket, musíš to zabít. Ne. Do prdele. Jo, do prdele. To je nadlouho zase, že strašně. Bude. Jde do těm pár damage, vidíš. Když spelu ho, zober si tam věci od něho. Zabije tě, ani keby chcel. Ty si skoro mal nechat na heal. Damage on ti veľa nespraví. Nebo dojde mana za chvíľu. Áno, ja proste budu spomovať first bolty a čekať. Než to, než budu mít cooldown. On nezná purč, nezná interruptiva. Přemýšlím, jestli to mám zkusit bez faninek nebo počkat 14 sekund na faninky. Jo, 40 sekund. Mana taj. Hej, to je dobrý maník, ty vole, to nechápu. Já taky ne. To jsem rád, že jsme dva aspoň. Dobré. Do you know?
Na cache nie mam pójść teraz wobec. Wiesz co, że Stefana prowokowanie realnie srandowne. Korsera. On to nie zwłada, preto mu to robim. Nie, proste úplne vymrdaný z tohto. On keď... Oni majú 31-0, lebo znížili MMR-ko na 900. Po na 800. Ty vole, oni takhle snížili o MMR. Jo. Po toho dekača, hej? Ulises. Earth Shield. Ja dávam cyklon. Ne, no, oh, okej. Okay. Strangulaj. Netrapný frost. Môžem teraz, počkaj. Polej. Dobre. Hex trinku. Boha, koko, to je batý. Ja sa dopijem. Ty vole, mne zabije peta, to si ďal prdel, ne? No jo, je to ani. Ty vole, no to je hajzl. Počkaj, resetneme. To je dobré, myslím. Čako drevo. Musím počkať 30 sekúnd, inak nic neudelám. No dobré, v pohode. I can't cast that yet. Ah, mi to seká. Counter. Pojďme toho šamana. Díky, dám poli. Další poli. Nie, nie, má tento, má... Má full silence. Dobré. Jo, on je dal taky counter, to je hajzl. Pojď, stun. Poli. Máme si k ním. To je přítelkyně Skilly Cooking, jo? Ano, moje přátelka Skilly Cooking. Že se zlepšuješ v ovádení. Prepáč. To povedal Nerion. Počuješ ju? Ja to nastavím. Teda väčšiu túto. On akoby, jak je to z dálky a... Ja som pako a nerozumiem pořádne slovenčine. Ešte raz? Že jak je akoby z dálky, že jo? Tak jí není moc rozumieť a ja ešte jak nerozumiem slovenčine, tak...
Aha. Nemáš odozvu teraz, že keď ty hovoríš, tak nepočuješ sa? No, slyším sa. Aha. Tam asi. Keby sme mali dvoje slúchadiel, alebo... Kde si mimo, Saška? Si nádherná. Teraz už ale počuješ, nie? Ani ne. Uha. Oh my god. Mage má counter. OK. Ako zapne. Aha, BK som OK. Kámo, on ma tu jebe. Ty dead? To čo robia tieto DKčka do piči v poslednej dobe? Neviem. Ale jestli to je ako, že Enfo nedáva za DKčko, tak... No, Enfo je slabý. To je strašný, ty vole, on se na mě postaví. Takovou dobu ho nemůžeš odstavit prostě. No, lebo všetko ty hrají DKčka do piči. Nie, nechcem povedať, že Enfo je slabý, ale... Hej, hej, bonzák malý. Opuštenej ten stream mimochodem, jo? Pode. Tak nejde, ja... Nechcem zachrániť. Ide o to, že Enfo chce byť strašne pro za 2 týždne hrania. Povedz mu to. Viem, že ty si v týme Enforcer. A láska ti nič nehovorí. Láska väčšinou hovorí všetko tam, že si sluchatka ľudia. To nie je láska. A kto je to? Hm? Dobre. Ty vole. To se deká. To je Frost, nie? Let's go Battleground. Nemá dobrý to ten, tam deepnu. Tak počkaj ešte. Drinking. Tak koho ideme? DK? DK, DK. Dám poli. Pôjde do mňa. Tyvole, ten šaman je dobrý. Puticon. Hej, to si dělá prdel, on tam byl v nově a stáhl mě 40%. Podaj ho. Nice.
Je to soda. Soda, šaman. To většinou vedia hrať. Jako nechal si ho zemřít úplně zbytečně, ale jinak mě docela slušně interruptoval a fejkoval mi poli. Chápem. Jsme v polke, nie? Do dohrávania. Vedavý, či si za to kúpim headku, ale už by som si mohol. Tam mám boostne asi najviac. Tak. Čo kúpuješ ty? Ramena konečne? Asi jo, no mám na ně honory aj jakoby na NX. Tak koupím šolty. Jo, bych mohl taky koupit headku. Ok, dne. Na základě toho, jako málo hráme, tak... Opič. Jako krátko hráme. Po dneska sa to resetuje, ten to. Je dobré to mať odohraté dnes, lebo veľa ľudí chodí. No, no, ne. Ježišmaria, ty vole, už zase tyhle. Slim Shady fotovo. Vlog prezenci. No, poďme zabiť toho Slim Shady, hej, rovno. Přežiješ nějak tam mít. Aha, tak toho týpka vůbec jako nesere, že to? No. Že čo ti jebe? Hm? Toto je čo? Jemu proclo 5x s sebou pyro, skurvy synovi. To sa nedá prežiť. Čo ti jebe? Hej, já jsem si hodil bariéru, což je nějakých 13,5 tisíc absorb, hodil jsem si mana shield, to je dalších 6 tisíc. A ty pěkně to prorazil a dal mi k tomu ještě 15 tisíc. Hned prostě během vteřiny, ale co to je za sračku ty DKčka. Na tom forku, že jo, mi tam nějaký debílek napsal, jakoby, že něco ve stylu, že až začnu pořádně hrát PvP, tak teprve můžu do toho mluvit, nebo co? Nebo něco no, o tom to říct. A já jsem mu tam, nejdřív jsem tam měl takový sloh, kde jsem ho posílal do prdele a že jsem rank 1 to. A asi na 5 minut jsem to tam hodil. Tak jsem si řekl, nebudu dělat ostudu guildě. Tak jsem to přepsal na nějaký slušný a hodil jsem si jenom do podpisu odkaz na stream a na to, na ty vole armory. Ale jako to mě fakt nasralo, prostě ještě tam takový hlody k tomu dal, že prostě bylo úplně jasný, že je to nějaký. Dal 2000 v dvojkách a má strašný pocit, že má právo sa vyjadrovať po forách, kde sa bavia veľkí, dospelí ľudia. Nejaký ten Indes, že jo, nebo kdo to byl? Ja neviem, kto je za no-namera. Okej. Okay. Ja som pravda, že keby si tam dal meno Lerion alebo niečo také, tak asi by tak nezareagoval. A respektíve, počuješ telku v pozadí? No, trošku. Teď už ne. Oh. Přemýšlím, jestli to není ještě horší. No, pojďme to retardat ten. Jo. Ty vole, kde mám orb? Ježiš, ja mám Fira, on mi ho nebrejkne, ani keby som sa posral. Neumři! Pff,
si dát za chvilku poli tomu druhým. Ne, tak dám poli retrině. Jestli mě nelosneš. Aha. Hrozně mě losuješ. To mě aj tak. Ja nemôžem tam behať, toto je taká aréna, že ako kde mám ísť. Nemôžeš on sa na mňa rozbehne a rozjebe ma. Musíš utíkať proste pryč, ale nesmíš mě losovať, pretože ja tam pak nic neudelám. Jsem Saška? Bylo si lepší jít z toho prísta, lebo... First charge. Dobre. A čo však nás merge potom zase poťahá. Ale prostě nesmíš to losovat, že jo, protože ty losuješ jenom mě a on tě stejně řeže hlava ne hlava. Já potřebuji prostě kástit, že jo. Já to rozumím, ale já nemůžem stát na místě v tom medvěděvi. Ne na místě, ale neběhej kolem sloupu, že jo, tak vás. Já jsem odpál všechno a nemohl jsem vůbec nic dělat. Pani, to běhli hned za okré. Já jsem Maren, na které se jako tak něco dá spravit prostě. No teda, jsem to povedal. Vím tu něco zahrať. Tak výborne, výborne, úžasne som to spravil. 6 cooldownov som si odpalil teraz. Všechno rovnou. Dávam poli. Tak nedávam. Poli teď. A je losnulný. No. O, mám tam to poli. A už mi ho zase taháš do prdele. Musím s ním hore, kámo, toto je, nevydržím takýto rekt. Pípa, blanket. Ja sa musím ísť dohýliť, lebo... Reflect, musím si poli. A zase nejde Typhoon. A zase nejde Typhoon. A dostanem teraz riadne sa, že za áno. Že ja hrám tiež ako tupec, ty kokos, sorry. Ja ti nepomôžu proste, když to odtáhneš ode mne, že ja tam nemôžu pak hodit Cone of Cold First, tomu nic takovýho. A nemôžu... Ale ja som vtedy... No dobré, ale on dal Recklessness a dal Hitstorm. By som bežal k tebe, dostal by som Fear a skončili by sme obaja. Jako sorry, ale ja som ďalej nemohol utekať. Alebo teda k tebe, tam bol prísp. Nemal som ani energy na toto, aby som dal... Tak sa volá tá pičovina. Ulbeš. A potom baš. To nemala rage na to. Niekedy som strašne chcel.
proste fakt ako náhle balančak, ako teda ja, nemám gear. Je to príšerné, proste to je, mám 3300 resilky a režu do mňa ako do hada. Dobre, poďme sa sústrediť. Jeden. Sme vyhrali konečne, výborne. Musíme si odohrať ten cup, lebo ako náhle vidím, že ideme dosť nízko zase, tak nesmieme relognúť a musíme to dohrať. Ježiš, to lebo ako náhle... Ako náhle relogneš, lebo ja mám teraz na odohru 2157, vieš. A ako náhle relogneme, tak ti to spadne. Už to takže... ako není potom týdnu. Nie. Ja som mal 2500 na Variorovi, zrušil som tým a relogol som, vieš, lebo som si myslel, že s Mahom im odohrám toľko. Mhm. Ja tam mám 1350. Máme iba 1000. 350 rejtín. Až ten na piču. Toto nechápem. Mám pumel. A zase, intimidating shout. Ja tam odhalia hneď na šupu, hej, na začiatku. Nechápem, ako to, že ti tak zrežu tam. Dvakrát Warrior. Se nechá vždycky jeden dá Blade Storm a druhej háže zhození kostky. Pak opačí. No, ak ťa teraz, ak sú to oni. Hej, teraz to asi budú zase oni. Nemôžu spraviť. Super, reštart 14 minút. Úžasné. A vieš, koľko budeme mať? No, budeme ako 150 ratingu na prepočet. Jednu výhru stratíme. Minimálne. Úžasný Twin Star. Ísť. Bo toto je úplne že najhoršia pozícia pre nás. Invika chceš ísť. Prečo zo spodu? Kokos. Intimidating
Jo, blink na místě, no. Pojďme zabít toho sere. Kámo. Nice, Ty kouko, asi veľa však. Hral dneska už smrdím, jo? Nebo... Hej. To je 3. Já hodně, ale jako mě je to celkem jedno, když vyhrám tobě dvě, tak to bude stačit. Pozeraj, čo robí. Ja musím ísť preč, proste, ja nemôžem ísť teda. A poďme znova na háňačka. Poď ho hore. Poď ho, on vyšiel, bubo. No, počkaj. Prestal. Nemu dám. No, teď. Stýlnul jsem křídla, jo? Jdem k tebe.
Zatujem ho preč. Má full silence. A zalosím to. Dohýluj se ještě. Wow, opět mrtvý. Hlavně ať jakoby ten priest nedoplní. Ty kom priest. Do rychy. Dýba priest. Nahazuj cooldowny. Volej. Rebuke. Ja ho nemôžem tretíkrát, na tretíkrát som ho odhodil. Ja by som šiel toho prísta. Ja bych šiel dal palach a ten prísť nebude mať chokú man na healování. Repetence. Dobré. Tam sa mi aspoň podaril krásny tento. Tam mi aspoň podaril pekný silence. Ale hej, je to lepšie, keď bežím ku tebe. On pak jakoby tě nemůže followovat, ale musí spíš losovat, jo, nebo prostě něco. Je to Sora a Invig, ale nevím, či už neboli v aréně. Bude to aj Genome a... To je zase také trápne drikačko. Ježiši Maria. Pohedeme. Toho mage. Toho mage. Nice, dal counterspot, tak jdeme. Nice, ještě blinknu k nám, ty vole. Nice block down, pojď. Že to tam mám strašné tieto. Musel som dať na neho, lebo by ma zničil. Musím sa to healovať nejak, bracho. On má tu... A cez textúry, a poďme. Ja mám peta na sebe. Krč dole, ak si ti dá. No, nie, ale si zabijú peta. Má do frestu. Nemám peta.
Nice. Jsi děsí, dobré. Padl. Counter do frostu mám. Prisma u... Dám poli. To se do frostu. Nice, teď ho zabijem. No, já se musím znovu restartovat. Mám restart. Fake counter, nice. On má counter do frostu, nice. Ještě jeden cyklon dostává prist. Counter? Ale jenom... Poli. Ne! Mě jebne. Ty kokos. Kurec, ty vole. Ako dúfam, že budeme mať to víťazstvo, lebo minulé to presne spravilo, keď som hral s Atreom. Zrušilo v polke aréne a aj tak nám dalo win. Má vidieť vlastne za čo teraz. Už to jde jinak. No, já si čtu na tom forku rychle něco. Ono stejně jako by máš odehráno, pokud to rovnou snížil ten cut, ne? Nevím, počkej. No, o stovku jsme přišli. Ale dalo nám to win jinak. Za tohle poslední? Jo. Nice. No. Nevím, jestli se mi chce. Ještě chodím. Dobrý. Já mám na tu headku teraz akurát. Tak se ti nechce, tak v pohodě. Musíme to ještě viac nerfovat. Se asi půjdu koukat na nějaký seriál. Teda na nějaký Hannibala.
Zadaš Hannibala? Ale seriál, jakoby ne film. No veď ano, seriál. A tam hrá ten... Volá. Ten černý z Matrix. Hej, ale... Mads Mikkelsen sa volá... Ten Hannibal, ten doktor. No to sme s priateľkou mali veľmi radi, keď sme to pozerali. Tu mám. Rovno zaplatu. Ja, čo to je? Intellect. Píše, si chci zarobit goldy.